Krásné ráno, my vás zdravíme u dalšího vlogu. My se právě chystáme kam na ty? Do školky. Do školky a my potom se Šimonkem musíme jet ke Tchánovcům, zavést nějaké věci a tak. Takže jdeme do školky teď spolu. A zítra? Na výlet. Zítra jdeme se školkou na výlet. Tak se hrozně těší, protože oni mají takový výlet vždycky i s rodiči, takový velký výlet, takže jedeme do Brna, do Vida a potom do Bruna, takže Natálka se hrozně těší. To bude paráda. Já nám budu teda ze Šimona chystat snídaní, já klasicky tady ten pšeničný žitný, Šimovi normální a my tam dáváme normálně šunku, tohle Amálka má asi 92%, se mi zdá. Potom já si dávám Madeleine Light, hrozně mi chutná, jako chuťově úplně pecka, Šimovi Adam a vlastně kečup a to celý. Jo a samozřejmě to mažeme máslem, jsem nějak úplně zapomněla. Tak, my jsme si to nachystali, Šimony tu má tam vedle sebe a já jsem tam dala ještě i meruňky. Výborný. Malá, mám dělat? Jo. Jo, ne. Mála. Jsem taky chula. Ej, ty jede, ty jede. My jsme se tady konečně vyprdolili ven, ale začíná poprchat, je takový počasí dneska na nic. Takže jsme se jako docela dlouho váleli. Já jsem teda dala aspoň prasáčku. A mám tam poskládat asi 4 nebo 5, takže potom, jak dojedeme, tak mi to čeká. Bundu! Ale není zima. Hlavně, že máš kšiltovku, když nesvítí. A Šima je hrozně roztomilý, jak začíná mluvit. Máma taky nemá bundu. Já jsem ti dala. Však ty jsi ju chtěla. Protože jsem držela v ruce klíčky a že... Říkám, no, vezeme dědovi. Ale komu? Není. Takže je roztomilý, jak začíná mluvit. No. Co na tom, že se Gra už dávno mluvila ve větách, ale... Šimonek je prostě Šimonek. Prdelko naša. Jedem? Kam jedem? Tam. Tam. A kdo tam bude? Táta. Táta. Táta je v práci. Děda. Ano. Bába. A bába, jasně. Šimonku, a co to je venku? Co je venku? Co tam má děda? Je tam velké auto. A dovezlo dřevo, že? Má takové velké rameno. Tam. Tam, ano. Díval ses? Co to máš, balónek? Ne, neber tam nic. Hračky si vem jenom, jo? Kde tam byl? Kdo to šel? Pán. Pán? Jo. Ne, kdo to je? Teta. Teta? Bába. Teta. Bába. Teta. Teta. Ty jsi ochechula. Tak. Tak moc. Historický kohouty. To je houpačka. Tam. Tam? Tam se dohoupáš jako? Ven. Ven, jo? Jo. Aha. Ale jde ti to? Pak. Pak. My jsme doma teda. Pak. A myslela jsem, že půjdu set trávu a začala nám pršet. Takže benzín jsem koupila na příště. Uvidíme, jak bude hezky. Stavili jsme se ještě za Odušem a za tátou, že? Šima to tisíce nesl, protože teďka dělají u nás a Aduš dělá vlastně zedničinu a dělají tady u nás, takže to má kousíček, tak jsme se za ním stavili na chviličku mu něco dovést a Šima to nezvládl trošku. Ano? Tak, dopadne nám pračka, já to tady jdu uklidit a uvařit nějaký obídek a pouklízet musíme. Pak. Protože tady hrozný bordel všude. Pak půjdeš spinkat. No. No jo. Jo. Dneska bude mít rodinka ultra skvělý oběd.
Zůstal totiž knedlík z toho guláše, takže bude knedlík s vajíčkem. Tak, hotovo. A já jdu na chvilku a sednout k počítači a k práci. A já se jdu teda taky nachystat oběd, kuřecí maso, mám tady ty nudle, tu nějaká zelenina, ještě si skočím pro řetkvičku na zahrádku, no a aby to nebylo suchý, tak za kysanka. Takže takový moje asi nejoblíbenější a nejčastější jídlo prostě. Nějaká příloha vždycky je kuřecí maso, zelenina a je to. Tak, oběd na stole. Všímám, že teda vzhůru, ale Adoš už je doma, takže já jdu teďka pozbírat konečně jahody. Počítám, že toho bude víc, protože jsme tady teďka dva dny nebyli. No jako vzala jsem si malou misku a to jsem tam i jako spoustu jahod nechala. Mazec. Co to je? Umím. Dáš si jahody? Jo. Jo, těch ale je. Dobrota? Jo. Jo. Je to dobrý. Tati. Dal si aj tátovi, že? No a ty papej. Ne. Ne? Už nedáš tátovi, nebo dáš? Ne. Ty jsi hodný. To je dobrota, že? Ne, jak ty z obchodu. Tolik moc jahod. Co? Ještě tam jsou spousta, jasně. Chceš nachystat do misky? 50 třeba. Tak moc. No. Co, mám ti to umýt? Jo. Jo. Tady s Natálkou hrajem. Double taky máš, ano. A já si uvařila ještě i kafičku. Ano, dívám se. Já tam mám. Co jsi udělala? Kapku tam máš. Kapku tam mám. Aha, ty mi radíš, ty jsi hodná. Líst tam máš pak. Dívej. No vidíš, tak líst. Dobře, díky. Ptáček, díky. No, ale já tam měla ptáčka. Díky, no. Tak, já jsem si nachystala zrovna i večeři. Mám tam teda ten toast, je to natřené tou nívou a vlastně šunka plus kešu. Plus tady mám protein, tu třešeň, úplně skvělá. Takže to si potom sním na hřišti, až dojedu z pedikúry. Já jsem teda Adoše vyhodila s dětma na hřišti. Natálka mají hasiče. Mrzí mě, že vám to nenatočím, jak stříkají z hadice, protože to je úžasný, ale já jedu teda na obočí, konečně, bude ze mě zase marfuška a na pedikuru. A mám tam být za 8 minut a trošku nestíhám. Mňam, mňam. Jahůdky, že? Zmražené. No, ne, to musíš takhle jak Natálka do pusinky. Prosím tě, opatrně. Pálí, co pálí, to nemůže pálit. Já dnes docela nestíhám, už je teda ze mě správné marfuška. Ale jedu cvičit, ale musím se předtím ještě stavět v obchodě, protože my zítra jedeme na velký školní výlet jako se školkou. I loni, pokud mě sledujete díl, tak i loni jsme byli. A jsem na to hrozně zvědavá, jedeme do Brna. Ale já jsem vymyslela, že udělám řízky jako správný Čecháček. A všichni dělají toasty a já z prdele, já udělám řízky a holky, jo, udělej a víc a tak. A vlastně jsem si vytáhla maso, tak uděláme řízky. No ale nemám chleba, takže musím pro chleba. A samozřejmě jede se mnou zase kámoška, takže ji musím vyzvednout. A jsem taková jakási rozlítaná a má úplně boží barvičku na nechtách, na nohách. Já vám to potom ukážu, takovou oranžovou, fosforovou. Holky říkají, že to růžová, ale já růžovou bych na sebe jako nedala. Takže to je taková lososová, taková boží barva. Jedu.
Jsem dneska jako asi úplně hotová. Můžem potvrdit, že dneska to byl masakr. I když těch kalorií moc spálených není, jako... Jenom 250. Jako můžu říct, jak jste viděli, kalorie nic moc, ale dneska se mě tak hrozně lilo, úplně jsem nechápala proč. Nicméně, jak vidíte, už jsem doma a už jsem nachystala dětem i oblečení na zítra, i co si vezmou sebou na převlečení. Počkej na mě, ano. Ne, Natálku, si nahatá. Vy si dát pyžamo, já na tebe počkám, jo? Tak, momentík. Jseš nahaláč. Šimi. No, já jsem chtěla říct, že teda mě čekají řízky dělat, obalit, ať si zítra bude mít řízek s chlebíčkem. Já mám normální pocit, že tohle je moje premiéra, že dělám mě nějaký výlet řízky. Tak, řízky obalené. Jako ještě sprcha, potřebuji to tady uklidit, že jo, protože samozřejmě bordel. A ráno si to usmažím, kdo ví, asi budu stávat kolem 6, protože v 7 už máme být u školky, takže ráda, no, ráda. Já jsem teda v posteli v pyžamu a valím spát. Úplně mě děsí, co chci ráno všechno stihnout. Mám tam i listové těsto, tak jsem si říkala, že možná udělám i šneky, ale uvidím. Asi si natáhnu budík tak na 6:30 a možná vylezu o 6:15, uvidím. No, mám toho teda docela dost, že valím spát, je 9:30, takže ideální. Takže se mějte hezké zase zítra, ahoj.